A prosím vás? Ano, prosím. A prosím vodu, jednu mineralku. Prosím. Děkuji moc krát. Prosím ještě něco? Tak, no. Dáte si ještě pivo? Ano, jo, ještě dvakrát. Výborně. Nastraví! Mám rád pivo. Já taky. Super. Krásný. Je to lepší takhle, než jen vidět do obličeje. Dobře, takže další. Who goes next?